Sundávám prst z Včka, že jo, rychle. Okej, okay, počkej, jak tady bude těžká ta cookie? Ukáž. Tady se to bude dělat jinak než na tamtom, že jo? Okej, okay, dobrý, je to tak stejný. Počkej! Kolik ubírá ten rod? Můžu ho hitnout? Počkej, tak se nedá lozit na ty? Na střechy? What the fuck? A jak tam byle, čo? Pojď sem. Zajem to. A tady má jedno, tady má jedno, tady má jedno. GG, je stuck, ne? Nebo není? Get f***ing roll. O, tam je, dej tomu fokus, vejdu, o. To, co jsem udělal? Au! Pojď sem, ty k***o. A je f***. Když to mám takhle, tak já to okno mám menší, to znamená, že to na to je jednoduchý klikat, jo, protože to mám hned vedle sebe. Jo, takže jí dám absolutní f***ing carry. Come on. Zabili jsme všechny. Hej, uklidni se, Ferxy. Jako má pravdu, spíš bys měl vypadnout ty, no. Ok, teď to bude jednoduchý. Teď to dá schválně even. Protože teď bylo od, takže všichni budou hlasovat even. Ale ono to dá od znova. Co meleš, Firxy? Nice, dobrý, easy. Nice. A teď si budou myslet, že to bude znova od, ale teď to bude even. Ty nebylo. Teď to musí být even, musí to být even. Musí to být even. Jako fair se by ladit skončil v koši, no. Teď to bude even. Prosím, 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 prosím. Co? OK, ty to musí jít even na milion. Teď to bude na milion. Teď to bude na milion even. Dali ten by. Nebude od.
Co? Ne. Ne. Okej, okay, to musí být even. Ne, nemůžu se tam zahrát v Roblox. Prosím, prosím, prosím. Tyto lidi musí být even. Nemůže to být odd, nemůže. Čtyři, takže mám 8. Ne, co? Jo, mám, jo, jo. Ne, co? Kamo, kolik kol ještě? Even. Jo! Nice. Ještě jedno kolo? Teď si budou myslet, že to už musí být od, si všichni řeknou, ale ono to bude znova even. Okay. Musí jít první. Nejd, chat, kdyby to šlo po ty... Vy se brejnete, ty... Funguje to s tou kamerou? Jak mě včera psal Timby? Nevím. Je první, najdu. Pravá to bude.